Roky jsme o tom s tátou snili. A teď jsem tady. Celý svůj život jsem snil o jurském světě. Táta říkal, že tu najdete všechny saury v jednom balíku. Já? Vítej v jurském světě. Potřebuješ kámošku. Cože? Přestaň. Přežijem to jenom společně. Ale neznamená to, že jsme zase kámošky. Protože nebude. Ne už nikdy víc. Plány se hroutějí. To se stává. Ale když se zhroutějí, Pozbíráš střepy a pokračuješ dál. určitě najdu tam. Zmrzlej kytek. Jde o to se mi, že jsem do tebe zabouchla. Fakt hrozně. Hrozně moc. Žádná pomoc. Jenom otázky. Jseš v pořádku? Nejsem. Tati? Kenji, tak ty žiješ? Když tím projde tvůj táta, bude válka. Takže nakonec my všichni, jak dinosauři, tak lidé, v tom jedeme spolu.